Minulé setkání jsme rozjímali o podstatě hříchu. Hříchem si člověk velice zkomplikoval svůj život a zkomplikoval život celému stvoření. My sami to na sobě zažíváme, jak nás každá ta chvíle, ve které se postavíme proti Bohu, vzdaluje od Boha i od lidí, jak nám způsobuje vnitřní zranění. Když uvažujeme o následcích hříchu, mluvíme o tom, že člověk sám se stává neschopným lásky, propadá se do duchovní hluchoty, stává se slepým, přestává vidět, co je dobré a co je zlé, stává se duchovně ochrnulým. Každý člověk potřebuje lásku, každý člověk potřebuje, aby ho druhý přijímal takového, jaký je. A my se vlastním hříchem stáváme neschopnými lásky, zraňujeme sebe i druhé. A obráceně, druzí lidé zase svým hříchem zraňují nás. A tak se stane, že člověk nejen pro svůj vlastní hřích, ale i pro hříchy druhých je neschopný žít s Bohem. Když uvažujeme o překážkách našeho života s Bohem, častokrát musíme sestoupit hluboko do minulosti. Poněvadž nás ovlivnily už události, které jsme my sami změnit nemohli. Hříchy těch, kteří žili kolem nás a kteří na náš život měli vliv. Pro život člověka je velice důležité, pokud od samého začátku byl dítětem očekávaným a chtěným. Poněvadž k životu potřebujeme, abychom byli přijímáni, každý člověk je na tomto přijetí nesmírně závislý. A stejně tak je drcen každým nepřijetím. Takže když maminka se netěší na své dítě, když neočekává své dítě, tak to dítě to negativně poznamená. Když se pak setkáváme s těmito lidmi v životě, vidíme, jak oni bojují o své místo mezi lidmi, ve společnosti. Jak se nedovedou zařadit, jak stále znovu hledají toho, kdo by se jich ujal, kdo by je prostě měl rád. A to už začíná před narozením. A samozřejmě po narození také. Hned od samého začátku. Všechny chvíle nelásky se promítají do toho malého dítěte, poněvadž je zraňováno to, na čem ono je bytostně závislé. My jsme si říkali, že člověk je povolán k lásce a že může žít pouze v závislosti lásky na Bohu. Ale rodiče a posléze sourozenci jsou těmi, kteří první předávají tuto lásku. A každý nedostatek lásky je pro tohoto člověka ohrožením. No a pak to jde celým životem. Nedorozumění mezi dětmi, první ublížení ve škole, potom, když člověk dospívá, nedorozumění mezi rodiči, nedorozumění ve známosti, nepřijetí v práci. Potom ty nepříjemné chvíle, které jsou v každé rodině a které člověka nějakým způsobem zraňují. A to všechno se skládá v lidské duši. Člověk je poznamenán každou neláskou a pokud není zvyklý s těmito věcmi nějakým způsobem se vypořádat, tak ho to ničí. A zabraňuje mu to, aby miloval Boha, aby odpovídal na lásku druhých, je prostě duchovně zraněný. Nejen tedy hříchem svým, ale i hříchem druhých lidí. Chce-li člověk žít naplno s Bohem, jako dospělý, duchovně zdravý, je třeba, aby všechny tyto věci v životě nějakým způsobem zpracoval a vyřešil. Jsou jistě chvíle, okamžiky, které může v našem životě uzdravit pouze Bůh. Proto prosíme za uzdravení své minulosti. Zvlášť, když si uvědomujeme chvíle, které nás negativně poznamenaly. Takže Bohu předkládáme všechno to, co se v našem životě událo už od samého okamžiku našeho bytí. Prosíme Pána, aby on sám, tam, kde nestačila láska rodičů, on svojí láskou uzdravil a zaskočil.
Z hlediska pomoci těmto lidem je třeba vědět, že každý člověk je milován. A když někdo celý život trpí tím, že ho nemilovali rodiče, nebo ho odložili, neměli na něho čas, maminka se na něho netěšila. A víte, že takových lidí přibývá, kteří prožívají svoje dětství nebo mládí s nedostatkem lásky, nebo když se rodiče rozvádějí, ty traumata všechny poznamenají toho lidského jedince. Je třeba tomu člověku říct jednu základní věc. Bůh se na jeho narození těšil, Bůh ho s láskou očekával. Jestli ho nemilovala matka, tak ho jistě milovala a miluje Panna Maria. Každý člověk je člověkem milovaným, ale ne každý to na sobě zažívá. A je třeba, aby k sobě připustil právě dotek lásky Boží. Prosíme tedy o moc Ducha Svatého, která uzdravuje. Když vzýváme Ducha Svatého v církvi, vzýváme ho jako toho, který léčí, který uzdravuje rány našeho lidského srdce. Důležité proto, abychom se naučili žít v tomto světě, který připravuje zranění. A je to tak v životě normální, poněvadž každý z nás bojuje s nedostatkem lásky. A když apoštol Pavel mluví o tom, co jsme si dlužni, tak mluví o tom, že jsme si dlužni vzájemnou lásku. Tu jsme si dlužni stále. A nikdo z lidí nemůže spoléhat jenom na lásku lidskou. Proto je tak důležité, abychom se otevřeli lásce Boží, která jediná nás může plně uzdravit a plně uschopnit k životu. Ale stejně tak je důležité, abychom se naučili v životě události správným způsobem přijímat. Víte, že jsou skutečnosti, které jsou dobře míněné, ale ten druhý člověk to špatně pochopí. Vy něco vykonáte, ale on to chápe jako ohrožení. On se cítí v té chvíli, jako byste ho neměli rádi. Promítne se to, že ten člověk na obyčejnou věc řekne, co pořád proti mně máš. A vy v té chvíli proti němu nemáte vůbec nic. Stačí, že někdy v životě mu někdo takovýmto způsobem ublížil a on pokaždé, kdy se opakuje podobná situace, už tento okamžik vidí z pozice nelásky a ohrožení. A tak jsou lidé, kteří se stále cítí nemilováni a nepřijímáni. Ale v život nelze takto žít. Abych mohl žít, musím vědět, že mě někdo přijímá takového, jaký jsem, že mě stále něco nevyčítá. Musím vědět, že mě někdo takového má rád a že mě někdo takového potřebuje. Ale toto je třeba se naučit vidět. Totiž každé to zranění, které nám lidé způsobují, má nejen negativní dopad na náš život, ale když se k tomu dobře umím postavit, tak i pozitivní. Když člověk dokáže správně zhodnotit to, že mu někdo ublížil, může ho to duchovně posunout dopředu. I tak veliká zranění, jako je nedostatek rodičovské lásky, může vést člověka k tomu, že o to víc miluje Boha, nebo tuto lásku, o kterou byl ošizen, se snaží vynahradit svým dětem. Záleží na tom, jak se člověk k těmto skutečnostem postaví. No a jak vlastně k takovému zranění dochází? V nás, uvnitř našeho srdce. Právě to souvisí s tím, na čem my stavíme svoji vlastní existenci. Být pro člověka, být šťastný, znamená právě to, být přijímán, být milován, být potřebný. Takže jakmile někdo nám ublíží, nebo vykoná něco, z čeho my usoudíme, že nás tak moc nebere, nebo že proti nám něco má, člověk začne mít ve svém srdci existenční strach o to svoje být. Zdá se mu, že ten člověk napadá přímo jeho. Vy to znáte dobře z praxe. Něco řeknete, že se vám nelíbí, jak ten druhý dělá, ale on to nevztáhne na svoji práci, ale na sebe. Co proti mně máš? Ale vy mu říkáte, špatně jsi to udělal. A ten člověk má pocit, že vy jeho nemáte rádi. Prožíváme tyto stavy
jako strach o lásku. Strach o to, že někoho nemám, že jsem sám a že nakonec tedy vlastně vůbec nemá smysl, abych existoval. Všimněte si, když dlouho někdo je v prostředí, kde ho druzí nemají rádi, ten člověk je zahnán do úplného zoufalství a nesmyslu svého bytí. První reakce, která vyplyne z tohoto strachu, je, že člověk se začne obklopovat věcmi. Když někdo má málo těch, kteří ho mají rádi, tak se obklopuje věcmi, které by mu zpříjemnily život. A když nalezne nějakého člověka, který by ho snad mohl mít rád, tak ho začne uchvacovat pro sebe. Říkáme, že ten člověk podléhá žádostivosti. Místo schopnosti být, on chce mít, vlastnit pro sebe. A domnívá se, že čím víc bude mít věcí, tím bude šťastnější. Nedostatek lásky on nahrazuje spoustou věcí. Takže si kupuje jednu věc za druhou. Obklopuje se přáteli, které vydírá. Nebo v takové známosti stále ten člověk toho druhého nějak znásilňuje. Vidí, že mě máš rád. Že mě nikdy neopustíš. Ty seš můj kamarád na celý život. Jako by si chtěl zajistit nebo koupit lásku. Jenomže z tohoto vlastnění, ať je to vlastnění lidí, vztahů nebo věcí, člověk nikdy není šťastný. A vlastně se jenom stupňuje jeho vnitřní utrpení, poněvadž se prohlubuje rozpor mezi tím, k čemu je stvořen a povolán, a co zažívá. Věci se mu stávají prázdné, peníze mu nepřinášejí potěšení. Tam, kde hledal štěstí, tam ho nenacházel. Jak psanec se žene stále dopředu, přitom vnitřně strašně trpí. Čím víc se snaží uchvátit lásku, tím víc má pocit nicoty a marnosti. A nakonec se dostaví to, že on sám začíná být přesvědčen, že nemá nikoho, že ho nikdo nepotřebuje, že ho nikdo nemá rád, že vlastně všem leze na nervy, že je tady zbytečně. V člověku roste pocit hrozné viny. On nevidí svoje chyby, ale má pocit viny. Prostě vadím už tím, že jsem takový, jaký jsem. Nedá se se mnou žít, nejlepší by bylo, kdybych vůbec neexistoval. Člověk si připadá jako nehodný lásky. A tam se rodí všechny ty komplexy, se kterými člověk potom jde životem. Člověka potom pochválíte za něco pěkného a on to není schopen přijmout. Něco mu stále vadí na jeho osobě a pak samozřejmě i na druhých. Když ho pochválíte, je to špatně, když ho nepochválíte, je to také špatně. Když si ho všimnete, je to špatně, když si ho nevšimnete, je to také špatně. Ten člověk jakoby celým svým životem, celou svojí bytostí křičel, prosím vás, přijměte mě takového, jaký jsem a nesuďte mě. Jenomže s tímto pocitem se nedá žít. A v člověku se zhromažďuje vnitřní napětí, takže častokrát se v této fázi člověk začne projevovat agresivně. Někdo navenek a někdo uvnitř. Někdo tím, že začne sám sebe ničit. A někdo tím, že začne být nerudný, že začne okřikovat druhé, nadávat. A nebo skutečně se v jeho životě projeví násilí. Podívejme se na mladou generaci. Vidíme, to je generace z velké části opravdu nemilovaná. V těch mladých lidech se nastřádá ten nedostatek toho přijetí od druhých lidí a oni navenek na sebe upozorňují svým vzhledem, jednáním a nadměrným násilím. Stále něco ničit, stále něco likvidovat. A čím více násilí a agresivity, tím se množí ještě vnitřní úzkost. A
člověku roste už nejen pocit viny, ale hromadí se i vina samotná, poněvadž začíná ubližovat na počkání druhým. A my takovému člověku zazlíváme, jsi tvrdý. Ty každého hned okřikneš, nedobereš se chovat trošku láskyplně. Nikdo ti není dobrý. Ten člověk je otravný, ale chyba není teď. Ta je někde daleko dřív, když druzí lidé ho nedokázali přijmout takového, jaký byl. A tak tento člověk množí viny. A samozřejmě hřích jako takový také každého z nás zraňuje a ničí z podstaty. Takže ten člověk potom žije v hrozném strachu, depresích až zoufalství. Připadá si, že není možné takto žít. Co s tím? Samozřejmě, že těch možností, jak uzdravit takto zraněného člověka, je mnoho. Řekli jsme si o jedné. Pokud je to člověk věřící, všechny ty věci předkládat našemu Pánu k uzdravení, aby on sám mocí svého ducha léčil naši zraněnou duši. Ale pak je třeba také pro to něco udělat. Pokud jsem skutečně druhému ublížil, je třeba vyznat hřích. Velice často je toto první veliký krok ke změně života. Když člověk přizná a vyzná svoji vinu. Víte sami, jak je to někdy těžké. Poněvadž když vznikne ta vina ve vztazích mezi dvěma nebo více lidmi, tak vždycky se nám vybavuje, ale on udělal toto, ale on je takový, proč on to řekl, proč mě zranil, proč mi ublížil. Vždycky jako bychom viděli více hřích toho druhého, než hřích svůj. Ale řešením není vyznávat hříchy druhých, ani o nich mluvit, ani toho člověka pomlouvat. Řešením je vyznat svůj hřích. A současně s tím vyznat, že Ježíš přišel, aby hříchy odpustil a že mě miluje přesto, že jsem hříšník. Tady je nesmírně důležité těm druhým lidem zvěstovat poselství evangelia. Oni totiž už někdy mají pocit, Bůh mě nemůže milovat, protože jsem takto hříšný. Nedávno mě jeden člověk ve zpovědi řekl, pane faráři, už jste někdy zpovídal takového hříšníka. Je možný, aby mi Bůh odpustil? Bůh může odpustit každému. Jeho láska nezná mezí. Bůh miluje člověka jako hříšníka. Ježíš za nás zemřel v době, kdy jsme ještě byli hříšníci, říká apoštol. A to je základ evangelia. Všimněme si, jak se naopak kolem Ježíše hříšníci zhromažďovali. Jak on byl stále v obklopení těchto lidí, kteří si byli vědomi své vlastní viny. To není nic špatného, když si uvědomujeme svůj hřích. Špatné je, když si člověk ani svůj hřích neuvědomuje. Já nemusím ke zpovědi, já žádný hříchy nemám. Takový člověk je politování hodný chudák, který ještě vůbec nemá světlo ducha pro svůj život. Písmo svaté totiž říká, všichni zhřešili a postrádají slávu Boží. A člověk, který odmítá odpuštění od Boha, který tvrdí, že nepotřebuje svatou zpověď, ten se proti Bohu staví a rouhá a Boha obvinuje se lži. Protože Ježíš říká, všichni zhřešili. A jestliže já si myslím, že ne, tak z Boha činím lháře. A apoštol Jan říká, jestliže říkáme, že nemáme hřích, klameme sami sebe a pravda v nás není. To první je tedy vyznat hřích, ale vyznat současně i lásku Boží. V této situaci, jak jsem řekl, nám velice vadí hříchy druhých lidí. Zvlášť třeba, když jsou ty konflikty mezi partnery, on by se nejradši ten manžel zpovídal za ty hříchy manželky a manželka z hříchů manžela. On začne svoje vyznání a začne mluvit o tom, co dělá ten druhý. Ale
do spovědnice nechodíme, abychom zříkali to, co dělá ten druhý, ale co dělám já. Trošku zapomínáme na to, co Ježíš řekl, nesuďte a nebudete souzeni. My totiž nejsme povoláni k tomu, abychom se srovnávali s druhými. Vždycky budou lidé, kteří jsou ještě hříšnější než my. To neznamená, že já nemám vyznávat svůj hřích. Jak se někdo vymlouvá, podívej se na ty ostatní, jo, tam ten chodí ke zpovědi a jak žije. Ale Ježíš neřekl, srovnávejte se s těmi nejlepšími. Nebo srovnávejte se s těmi nejhoršími. A až bude ten váš hřích horší než těch ostatních, tak teprv poproste za odpuštění. Ba naopak. Evangelium nás vede k tomu, abychom se srovnávali pouze s Bohem. Když Ježíš mluví v podobenství o nemilosrdném služebníku, o dvou dlužnících, mluví o tom prvním, kterému pán odpustil mnoho tisíc hřiven, a to znamenalo obrovské jmění, jak pro nás stovky milionů, aby naznačil, že to je dluh, který Bůh odpustil každému z nás. My, když jsme se narodili, tak jsme se narodili jako dlužníci vůči Bohu. A celý život v tomto dluhu žijeme a jenom ho zvětšujeme každým svým hříchem. Všechno jsme přijali jako dár, nic jsme si nezasloužili. A naopak, dluh zvětšujeme právě každým okamžikem nelásky, každou chvílí, kdy se stavíme proti Bohu, kdy nemilujeme Boha a bližního. A Bůh na požádání tento veliký dluh maže a odpouští nám. A v tom evangeliu máme napsáno, ten služebník, kterému pán odpustil tento obrovský dluh, jde a cestou potká svého spoluslužebníka, který mu dlužil 100 denárů. Rozumíte tomu? To je tak, jako když jde někdo od zpovědi do svátosti smíření, kde mu Bůh odpustí obrovský dluhy a on jde a chytne toho spoluslužebníka pod krkem a řekne, tak je to v evangeliu, navrať, co jsi dlužen. A on mu neměl co s čím splatit a tak ho nechal uvrhnout do vězení. A takhle jednáme my lidé. My se na jednu stranu prosíme Boha za odpuštění, ale svůj hřích srovnáváme s druhým. Bůh mi odpustil, ale tobě nic neodpustím. A to je postoj, který se Bohu velice nelíbí. Tímto postojem totiž my svoláváme na sebe opravdu, ne Boží požehnání. My na sebe svoláváme utrpení, strašné utrpení z dalších hříchů. Stejně tak, když Ježíš mluví o trámu v našem oku a třísce v oku bratra. Dobře si jistě vzpomínáte na to evangelium. Když Ježíš říká, jak to, že říkáš druhému, počkej, já ti vyndám třísku z tvého oka, když sám ve svém oku máš trám. A my se vždycky srovnáváme s druhými a říkáme si, jak to trám, jo? Já trám? On mě ublížil, já jemu jsem nic neudělal. Ale tady není řeč o tom, co jsi udělal ty jemu, ale co jsi udělal ty Bohu. Vůči Bohu máme v očích skutečné trámy. A ten chudák proti mně se něčím provinil a já bych ho hned napravoval. Jako bych já byl Bůh, který ho musí zachránit. Proto, když sami prosíme za odpuštění Boha a vadí nám hříchy druhých lidí, je třeba nejprve, abychom násilím odtrhli svůj pohled od jejich hříšnosti, od chyb druhého k vlastní vině. Abychom se sami postavili před Boží tvář, ne před druhého, ne před manžela, abychom se postavili před Boha a vyznali svůj vlastní hřích. Abychom si uvědomili, že Ježíš zemřel za mě, stejně jako za každého jiného, i za toho, který mi ubližuje. A poté, co před Boha předstoupím jako hříšník, za kterého pán musel zemřít, tak jako za toho, kdo mi ublížil,
prosme Boha, aby nám ukázal toho druhého svýma očima. Nejhorší je, když se lidé nechápou a nerozumí si. Bůh člověka chápe a rozumí mu, proto ho nesoudí. Kdybychom jeden druhého chápali, tak se nebudeme soudit. Ale my nevíme, proč ten člověk tak jedná. My neznáme příčiny jeho jednání. My vidíme jenom to, jak hřeší, a soudíme ho. Kdybychom se snažili trošku víc jeden druhého pochopit, možná, že bychom daleko lépe jeden druhého přijali takového, jaký je. No a pak prosíme za odpuštění. Prosíme za odpuštění Boha a v duchu prosíme za odpuštění i ty, kterým jsme ublížili, ale také ty, kteří ublížili nám, které jsme my kritizovali, které jsme odsuzovali, poněvadž tím, že druhého odsuzujeme, tím ho spoutáváme. Říkejme někomu celá léta, že je špatný, a on špatný bude. Na dětech si to můžete vyzkoušet. Říkejte dítěti dlouho, že k ničemu není, a nikdy z něho nic nevyroste. Říkejte druhému člověku, že nemá lásku, a on se nikdy nenaučí milovat. Říkejte mu, že má tvrdé srdce a jeho srdce stvrdne. To je to nejhorší, co můžeme dělat, když druhého odsuzujeme, poněvadž mu bráníme, aby se polepšil. Teprve když my sami vnitřně prosíme druhého za odpuštění, že jsme ho takto soudili, ten člověk má možnost se změnit. A pak se můžeme za ty druhé modlit, žehnat jim, příležitostně pro ně vykonat něco pěkného a dobrého. Odstraňovat a lámat každou nelásku mezi námi. Tím se totiž hojí naše vlastní srdce. Kdykoliv žehnám druhému, proto Ježíš říká, žehnejte svým nepřátelům, těm, kteří vás nenávidí, protože tím se uzdravuje naše srdce a druzí se osvobozují ke konání dobra. Tím se já jako hříšník navracím ke vztahu závislosti vůči Bohu. A to nás vyvádí z té agresivity, do které nás zahnala ta obrovská zranění, a člověk je schopen to Bohu nabídnout. Odvrácenou tváří agresivity a násilí tvrdosti není nedostatek jednání, ale schopnost oběti. Nabídnout Bohu to, co nemohu vyřešit. A člověk, který je schopen Bohu obětovat, ten zažije, jak Bůh mu dává schopnost nořit se do skutečné lásky. Tato oběť nebo schopnost nabídnutí Bohu té věci jako takové najednou nás uschopní druhým odpustit. Vyléčit všechny ty pocity viny, poněvadž my v srdci máme výčitky vůči druhým lidem. Právě vůči těm, kteří nás nepřijali, zranili, kteří nás nenáviděli, kteří nám podrazili nohy. Všechny ty nedostatky lásky my můžeme odstranit tím, že těm lidem odpustíme. Takže v životě každého z nás je důležitý moment, kdy odpustíme mamince, tatínkovi, dědečkovi, babičce, manželovi, dětem, knězi, sousedům. A naše srdce se začne hojit. Tak jako skutečnému hříchu, skutečný hřích se léčí tím, že prosím za odpuštění hříchů, tak všechny ty viny, které na mě dorazily a mě zranily, se léčí tím, že sám odpouštím. A na konci tohoto uzdravujícího koloběhu je nakonec to, že člověk je schopen i tyto skutečnosti, které ho poznamenují, přijmout jako smysluplné utrpení. Že je akceptuje, přijme do svého života a že je Bohu nabídne. Dá těm těžkým chvílím smysl. A tak záleží nakonec na každém z nás, jak si poradíme s neláskou druhých.
Jestli se naučíme ty lidi vidět a chápat z hlediska jejich vlastní nouze. Víte, jsou lidé, kteří jsou tak zakotveni v Bohu, že i když je druzí zraňují, tak oni stále milují. A jsou lidé, kteří jsou tak zakotveni pouze v sobě, že i když jim druzí prokazují lásku, tak odpovídají jenom tvrdostí. Člověk, kterému se léta ubližovalo, nakonec žije v izolaci a tvrdosti. Ale člověk, který svá zranění předkládal Bohu, který odpouštěl a prosil za odpuštění, který se Bohu nabízel a obětoval, který vzýval ducha, aby se naučil lásce, která nehledá sebe, který dokázal přijmout utrpení a dát mu smysl, takový člověk je sice zranitelný, ale je otevřený. Jde tímto světem se srdcem milujícím, schopným milovat a být milován. To je člověk šťastný. Takový člověk je blízko Bohu a takového člověka Bůh může použít.